össze. Kvajo, nekem én kell. It's time to pass your hero. Hej, ten barec projevuje úplně emoce. Time to best. Hej, jestli jsem někdy v životě viděl živoucího IAčka, tak teď ho mám ve hře. Where is my team? Klid. Ahoj, mami. To je rodinný setkání tady. Tak nic, no. Díky. Co je? Měla tě dát na adopci. Co? Měla tě dát na adopci. Co jsi postelí? Co z postelí? No zase vržeš? Nerozesmívej mě, pak budu hrát hovno. Jo, tušku. Nějakou výmluvu potřebuji. Obuj bože! Obuj bože! Dobrý, mám už já. Jak vidíš, tak jo. Okej, okay, to jsem nechtěla tak úplně, je hodit k nám. Ze zadu Tracer a Soldier. Cože, náš Bastion chcípnul? Dobře, nechtěla, ale tohle ten Soldier jakože neměl přežít, jo? Ty nedomluvili. Ale tato je... Oh my god. Co ten člověk je nějaký ospalej. Já se to říkal. Mám ultinu. Nech toho Lucio. Co je vopus? Tady je Lucio. Ne, není dobrý. Jo. Jsem mu hodila pár headshotů, opravdu. S kým mě nabil? Ten Reinhardt! Vážně, děláš si prdel? To čarčnul dolů, nebo to? No, on čarčnul... Přesně řečeno čarčnul na mě, ale já jsem ho přeskočil. Vidím, nebudu rezovat. Promiň, nebudu rezovat, jste daleko. Neprohýluji. Tam lost teleportos. Reznu nám toho Basta. Máš. Jo, co? Tohle tě uhýluju, Svene, protože do tebe nikdo moc nešije, tak dobrý. Ale toho Bastionu už pak neuhýluju. Tady se tam je. Jde si pro Basta. Drž se, Baste! To je jak tam všichni u toho Bastiona. To je sere, no. Ježiš, to je sranda, tohleto.
To všichni mi cipali. They're almost out of time. We'll stop them here and now. Enemy seen. I'm going for the top. No, to tam položila to na no. No, čekat ještě na toho Basta. Oh my god, no heal. Ne! A je to Winston, ale já jsem dole. OK, what? Já zabila Winston. OK, Winston měl asi málo. Ty jsi koukal jedním směrem a najednou si máchl kladivem za sebe prostě. Co to viděla, to? 360 no scope. 360 no scope kladivem. Get no scope. Už zase? Nice.